Ahoj, tak vás vítám zase u dalšího videa s UFO Enemy Unknown. Naposled jsme skončili, když nám přepadli znovu základnu. Tak jdeme dovybojovat zpět. Nebo zpět. Prostě jim nedovolíme si ji vzít. Musíme s tím něco udělat. Jeden dole. Nedostatek času. Tak od boku jednou. Nic. Dobrá. Tak zkus teďko ty. Ty už vidíš dva. No. Tak ven toho kraje blíž. Tak. Ten je dole. Teď tohle. Super. Super, super, ty. Já si to uložím. Tak, tady ve výtahu by mohl někdo být taky. Tak tam jenom otevři dveře. To je divný. Někdo, jo. Tak to tady ale přece jenom hlídej. Tak, ty seš nahatej. A koukám nějaký. Jo, počkat, já jsem asi minule. Ne. Proč jsi vyčasovaný? No, popojdem tady. Dáme si ty časový hlídač. Ty půjdeš sem dopředu, ať tam není sám. Tady většinou bývají vzadu. Tak, my půjdeme sem s nima. Kolik jich máme tady? Tady jsme tři. Čtyři, tady je čtvrtý. No, tak to půjdeme ještě semhle. Tak, jednoho sem. Super. A ještě tady tohohle toho pána na holení. Prosím tě, pojď sem. Sem a sem. Nikam mi nales jenom. Hala, vidí dalšího. Super. Tak, dalšího pána na holení. Kdo se bude hejmovat? Už tady nikoho nemám. Jo, tady. Ty nikoho nevidíš, jo? No to se docela divím teda. A, už vidí. Ajejejejej. Tak snad tě nesejme. Dobrý, jde pryč. A super, ty jo. Au. Ty. Au, to ne.
Elitní tým. Ten musí přežít. A to bylo špatný. To je špatná pozice. Pokus IP. S tebou, tak půjdu dolů. Hele, ale já mám ještě čas, jo. Ty už čas nemáš. Ty půjdeš sem. Potřeboval bys šel až sem, ty ono. Ale bude mít málo času. On už by potom nemohl střílet. Uložíme si pokus. Au. Jednou se trefil. Au. Ty bláho, no. Dva to ty ho odnesli, ale ty ten dobrý, a muška má smrtelný zranění. Dělej stranou krok. To už je hodně, no. Tam už nedojde. Zkusíme to. Jedno kolo by přežít mohl, pak ho vylečím medkitem. Tak, ještě jeden je tady. Zase si minul, tyjo, ty seš opravdu, ty seš elitní voják. Elitní voják. Už by to měli být všichni, no, tak jdem. Zatím dobrý. Dobrý, přežili jsme. Takže který z vás to byl? Ty jsi byl ty, viď? Muška, jo. Vem si do ruky medkit. Přistup k němu, natuď se na něj. Použít medkit, označit tělo, uzdravit, ale stimulant ti dám. A je to. Tak, tady je maník nahoře. Tak ho sejměte. Super, ten je dole.
Dál bych mohl pokračovat tady. Ty ho vidíš vepředu, jo? Jo, ne, tak do boku. A druhý, jo. Jeden dole, super. Druhý dole, skvělý. A když ty tady odevřeš vrata, tak už nikoho nevidíš. A to bylo předčasný. Do prčic, tyjo. Já jsem se překlik, tyjo, jsem, hle, teď už neudělám krok. No, ty bláho, to jsem se... To je překliku. Jak to, že to ten je pořád vyčasovaný, tyjo? Za kolik střílíš, prosím tě? No, ty to si ani nevystřelíš, tyjo. Tohle je špatný, no. To je hodně špatný. Ale vidíš někoho novýho, tyjo. Tebe jsme předtím neviděli. Tak, popojdem trošku dopředu. Dobrý, ty už nic nevidíš. Ty bláho, no. Tady se asi vyčasuješ. Ne, tak on má času dost. No asi jeď tam nacpu, kolik tam nacpu lidí, tyjo. Tohle asi nějak nezachráním. On toho tam v té místnosti zabije. Joj, ten měl ďábelskej odpalovač. A barak. Já jsem si říkal, že by tady, že tady chybí. Tak osejme ty. Evelyn. Ještě jednou se tréf. Ty blau. To je nějaký mutant. No, tak snad ho nezabije. Ty bláho, nic, jo. No tady stojí, koukaj si do očí, tyjo. To jsem čekal, že rozmlátím klávesnici, tyjo. Tak pojď blíž, tyjo, ať máš větší šanci se trefit. Tak, hejbneme s ostatníma ještě. Kdyby náhodou. Troška se podíváš sem za dveře. Na druhou stranu se nepodívá, to je zvláštní. Tady nahoře vždycky někdo bývá. A já si myslím, že jsme jich tam ale vystřelili víc než dost. No a ještě tam někdo je, jo. Ještě tady ještě někdo je. No fakt, že tady je zalezlej. Jo, byl poslední. Tak, základnu jsme
obhájili. Ubránili jsme jí. Super. Tak. Teď se jde určitě výzkum. Nový stíhací transporter. Ano. Vyrábíme nic. Dobrý. V pořádku. Peníze nějaký máme. Dobrý. Výzkum. Blesk. Transportní a bitevní kosmické plavidlo. Blesk. No, ale to není ten stroj. Dokonalý stroj. Gravitační štít. Takže já potřebuju ten dokonalý stroj. Tak to se nám výzkum trošku prodlouží. Ne, ne. Nebudeme vyrábět velmi malé. Přeskočím velké. Zásobovací loď, to letí někam na bázi. Máme malé, přeskočíme. Přeskočíme. Plazmová obrana na dvojce, no. Už tady něco je, ale je to málo. Já ale jako nebudu vyhazovat peníze. Mstitel, ano. Jdeme vyrobit mstitele. Dolů, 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 kde patě máme? Tady, mstitel. Ty blá, to nestojí žádný helérium. Tak to jsem netušil. To jsem pozapomněl. 12 dní. Volné místo, 16 inženýrů. Létající skafandr. Já koupím ty inženýry ještě, no. Jo, klidně tam zatím připravím výrobu létajícího skafandru. Nebo ještě, počkej, hlavně ty inženýry, ať mám rychleji vyrobený ten stroj. Nedostatek ubytovací. Doufám, že už teď nebudu potřebovat moc těch vědců. Já nevím, tyjo. Jo. Propustíme vědce. Sice jsem to nikdy nedělal, tyjo, ale... všechno. Nebo... Ne. Většina je jednou poprvé. No, tyjo, já bych ty věce mohl propustit, tak je musím asi zpřístupnit. Takže já jich budu potřebovat 16. Vědec 16. Tak, propustit na kup inženýry. OK, OK. Jo, vyzkoumal jsem Leviatana inženýra. Velké zásobovací, přeskoč, přeskoč, inženýři, super. Mstitel 12, 12 dní, 21, to je divný. To jsou hodiny, já si to nepřečet. No a pořád 16 dní, tyjo, to je ještě přes měsíc. Tam nahážem, tyjo, ať tam je na ně, ať tam něco dělají,
Přeskočit, přeskočit. A bitevní loď, to ta půjde po mý základně. Ty bláho, nic nevidím, že by po té základně šlo. Jak je na tom ta výroba? 8 dní. A zase základna. Mně se nedaj pokoj. Nedaj pokoj, nedaj pokoj a nedaj, tyjo. A já si tam nevyměním ten skafander, nevyměním a nevyměním. Takže bitka. Naštěstí mi to nic neudělalo. Tak, ty seš odkud tady, jo. Co? To si dělá srandu, ne? No to jinak nejde. Co mi právě utrhlo uši. To je divný, ne? No co to má být? On stří určitě tady ze zhora. A že ho tam nevidím. Jsi ho neviděl u dveří, jo? To je dost divný. Tři čas. Ty už hold ne, ale zbytek týmu by mohl. Tak, vystřel párkrát. A teď se prosím tě trefil. Nějak, děkuju. Jsi šikovnej. Tak. Nechci zahodit zbraň, prosím tě, opravdu ne. Tak, teď vidíš ještě jednoho. Tak ještě tuto zkus. Super. Třetího. Nikoho nevidíš, jo? No tak hlídej, no. Je jich nějak málo vidět teďko. Ale oni tam budou. Oni tam budou. No tak pojď. Nechce se mu. Musím ho hodit za ručičku. Tak, dalšího vojáčka. Tak, tady někoho zase vidíme. Uhum.
Ale ne. Jo, ty jsi zase zraněný, ty jo. Smrtelný zranění, no. Tak pro mě jako bude priorita ho spíš vyléčit, než jít zabít toho maníka. Kolik mi zbylo času? 31, no. Hlídej. Tam jsou asi všichni, ne? To zkusíme uložit pod pokus. A jenem. No, jsem ti říkal, že tam někdo byl. No, ty jo. No, aspoň, že jsem mu to oplatil. Ty bláva. Au, ďábelská bomba. Ještě jsem si to užil pod ten pokus, ty jo. To radši, ať ty dva přežijou, ty jo. Co jsem teďko postříhal, ale ať hlavně přežijou ty moji. Já koukám, že ta bomba je prostě nevyhnutelná asi. Doufám, že mi zbylo trošku času, no já s nima zkusím uhnout. To jsou oni. No, tu tomu nezbylo vůbec nic. Tu tomu jo, tak se schovám aspoň s tebou. Co se bude dít teď? Oni chtějí zabít hlavně toho za rohem, no. No, vypadá to, že se budu muset rozloučit s jedním členem tyho mýho elitního komanda. To bude asi můj mučedník. Ty mi teda štveš, tyjo, že se už nemůžeš hnout. Co ty? Ty bláho, no. Ne, kolo. To nebyl on, tam je někdo další. Ale on si to teď rozmyslel, tyjo. No. On si to rozmyslel. Tak, tady se bude dít něco. Co pak ty, tyjo, co pak ještě posunu trošku dopředu. Vidíš něco? Jo. Super. Tak, ty zkontroluj výtah. Ježiš, on se už ani neotočí, tyjo. Se otoč takhle. No. Tak, a ty mi řekni, ty ho vidíš, super. Tak ho sejmi, to byl on. S ďábelským odpalovačem.
že by tady někdo nebyl. Tomu se mi nechce věřit. Ještě zkontrolovat určitě ty klasické kabinky. No, to víš, tyjo, to bylo chytrý vlez zase nahoru. No, já vždycky přeskočím. To je jedno, dáme další kolo. Aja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 j
A konec, ty jo. Zabito cizáku. Jo, oni padli jenom do bezvědomí. Tak to je dobrý. Přeskočit. Mstitel hotov. Super. Takže máme nový stroj. Záškodníka už nebudeme potřebovat. Takže to narvu všechno do mstitele. Tak. Plazmové pušky prodáme. Pár plazmových kulometů taky. Já nemám dostatečné množství volného skladu. Takže nemůžu vyndat ani vybavení z toho záškodníka. No, tak zkusíme vyndat za vybavení ze záškodníka. No, ještě to nejde, jo. Mám malý sklady, no. Cizácká zábava, jo, no, to už asi potřebovat nebudu. Cizácký slitiny, nevím, nevím, no. Třeba bych mohl ještě prodat, jo, no, ty bomby. 4 tečky, mysli. Ty bláho, pořád. Já snad vybudu nový sklady, ty. Já nikde nevidím. Počkat, informace o bázi. Sklady, 100, 100. Ještě něco prodat. Máme 14 vojáků, tak necháme 14 plazmových kulometů. Cizácké slitiny, tyjo, no. Co teď? Už to půjde? Nejde, tyjo. No. Ještě něco prodat, tyjo.
Střela, žihadlo. Granáty prodáme. Cizáckých granátů taky pár. Zásobníky do plazmové pušky. Ještě trošku slitin. Ty bláva. Jo, prodáme, co to dá, no. Cizácká zábava, ty. Ani nevím pořádně, o co jde, no jenom. Asi bych to mohl prodat všechno, no. To důležitý mám, to je ten mstitel. Dobrý, už to jde. Super. Tak, záškodníka prodáme. Vybavit loď, mstitele. Teď tam dáme ty laserové pušky, medkity. O, pušky už ne. Plazmový kulomety. A 14 granátů. Pro každýho jeden. A nezapomeňme vybavit zbroji. Tak a vyrobíme nějaký létající skafandry. Já se ještě pro jistotu podívám na zbraně a vybavení a energetický skafandr. Jo, pěkný chyby, pěkný. Tohle bude asi damage, houby damage, tyjo. Obrana. Jo, létající je trošku lepší, no. Tak. No. Nějaký ty smetky ještě vyslechnout. Sidonie nebo Zmar. To by mělo být, jo. To by měl být, jo, průlom této hry. To by měl být průlom. A nedostatek nějakého materiálu. To je jedno, to už nebudu řešit. Vybláho těch je, tyjo. Tak, Sidonie nebo Zmar je hotova. Ne, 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 já to chci zastavit. Jo, my jsme ho tuto ještě neviděli ani na bojišti, ale díky tomu Leviatanovi medikovi jsme ho objevili.
Chci 5 sekund, tak. A teď bych měl dát tyho mstitele a na Sidony a napadneme je pro změnu. Ale to uděláme v příštím díle. Ďábelská bomba. Já bych chtěl odpalovat ďábelských bomb. Jak to, že ho tady nemám? Jak to, že mám jenom ďábelskou bombu? Já jsem tady najedl ty zásobníky, tyjo. Do plazmového kulometu. Ale ty hoďa, odpalovač ďábelských bomb bych chtěl. Vždyť jsem ho tady měl, ne? Ďábelský odpalovač, no. Proč ho nemůžu dát do lodi? Ďábelská bomba. To se mi nelíbí. No, v každém případě... Já dám tady ty letající skafandry, co jsem stihnul vyrobit. To mě mrzí to. Co výzkum? Ďábelský odpalovač, to je ono tuto. Já to ještě nemám vyzkoumaný. Bych čekal, že když už to mám pojmenovaný, tak to vyzkoumaný je. Cizácká odplata. No nic. Jdu na Sidony. Letíme na Mars. A na Marsu se pustíme do jejich hlavní základny, kde se budeme snažit zničit jejich mozek. Tak. Mám to, tyjo, ponechat, anebo jet dál, tyjo. Pojedu dál. Tak. Můžem se pokochat novým strojem, aspoň na chvilku. Tak. A jedeme. Tady hned vidíme pyramidu, tady bude vstup do pyramidy. A tam bude vstup i do základny. A tam my teďko chceme. Ty blaho, oni po tobě střílí a ty je nevidíš, ty ono, to je opravdu, to je fér, ty ono. Dalšího chci.
A poslední. No samozřejmě, jo, už pod cizáckou kontrolou. Ty jo, druhý, ty jo, ty to rozjeli. Ty bláho. Ty bláho. Ej bláho, všichni spanikařili, no, jako tohle to dá zobrat. Ne, já tohle schovám už na příště. Tak jo. Tak se zatím rozloučím a... Ejejeje. Prohra. Nicméně ty jo v poslední misi. Takže příště. Čau, čau.